Čusec, jsem zpátky. Byla to trochu delší cesta, takže jsem stopnul video a vlastně jsem ho jakoby dojel záznam, takže zkusíme tu misi. Jestli dáme si nekonečno nábojů. Máme. Ještě tohle. Tak, ještě něco budeme potřebovat. Myslím si, že nic jiného už asi potřebovat nebudeme, ale tohle to bude asi hydraulika, což nechci, aby byla to. Ne, je to hydraulika, já to věděl. Ježišmarja, tak jo. Ach jo. Jaký se o to máme auto? Mám si třeba tady to. Když už ho tady mají, tak se ho teda vypůjčím. Počkat, já se podívám. Moment, já se podívám, co máme v garáži. Vypadni. Co máme tady? Je tady něco, nic tady není, co je, budeš. A tady ta ženská si myslí, že mě asi dá. Počkejte. Já si dám pěkně pestička, no, chcípni už. No, nazdar. Tak. Čím to vememe? Půjdeme asi tímto. To bude vždycky tmarný. Jackpackem tam budeme hned. Počkej, kam to je? Tamhle to je, takže tam nebudeme nějak dlouho, tam nepojedeme nějak dlouho. Mimochodem, toto je moje první video, GTAčka, kdyby jste chtěli vědět. Tak, jsme tady. Teď nějak šikovně akorát přistát. Počkat. Tady sundáme to, stejně už to nebudeme potřebovat, nic si neveme. Tak, jde to taky dobrý. Tak už je, dělej. A to stejně prohraju, no, dělej. Tak. No já vím, že to stejně prohraju. Takže garáž se nám otevře, nebo taková tu mírna. Vytuníme si ho nějak, ale jak? To ještě nevím. No, to je jedno, nějak to se podíváme, co je tohle. Ne, to ne, ukáž, podíváme se. To taky ne. Počkat, jaké bylo to první. No, to poslední, nejhezčí. Mluvím si to. Colors, co je tohle? To je Car Colors 1, to bude auto. Jaký mu dáme? Dáme bio, tak ať si ji nechám. V okno dáme černý. Co takové? To je hnusné, toto je lepší. Tak. Roof, to bude střecha. Ne. Jo, to už je lepší. Dáme, co je, počkat, co je tohle. To už jsme měli. Takže tohle je co? Jo, to bude zadní. Počkat, jaký je ten první? Fuj, to nic není, takže dáme druhý. Ten je hezký. Pak dáme X. To bude to samý. Co je tohle? Jo, to je tady to na straně, to je taky docela pěkný. Dáme si wheels, to jsou, myslím, kola, tak si koukneme. Fuj. OK. Stereo, to bude něco jako asi rádio, nebo co to bude. Hydrauliku mám, nitro si dáme taky 10krát, i když ho stejně nebudu používat. Tak auto máme. Kdybyste chtěli vědět, když tak můj Skype, tak mi pište do komentářů. A kdyby se vám toto video líbilo, tak dávejte, prosím vás, dávejte hodně lajky, odběry, komenty a tak dále, všechno možný, co jde. To by bylo všechno. Tak. A jedeme do té garáže.
nebo garáže, to už jedeme vlastně do toho, jakoby, jak je ta hydraulika. A docela dobrý je, že když uděláte tu hydrauliku, nebo ji ani vlastně nemusíte udělat, tak vám to auto zbyde, což je dobrý, že si ho můžete třeba uložit jakoby do garáže a můžete s ním třeba jakože jezdit i prostě normálně jindy, kromě té hydrauliky. A pak, když jdete znova na tu hydrauliku, tak si můžete udělat zase jiný auto, což je výborný. No jiný, tak jsou tam, co to bylo nějaký buk, tak jsou tam ještě 2 ty barvy, jakoby, no to přesprejování, což je celkem dobrý. Co tady nacvičuju, tady ty. Tak, počkej, já už jdu asi špatně. No to je jedno, jak se tady někde otočím, otočíme. Jsem se mohl otočit až tam, No to by stačilo, skoro, Vem to tudy, ne. Tak. Takhle. Kde to je? Už to myslím, vidím, ještě to tady není, jo, už to vidím. Čekat, jak se mi tam dostane, my to vezmeme tudy, ale tady ta ulice je slepá. Nebo není, jo? Teď vůbec nevím, ale tam na mapě to ukazuje, že je slepá. Počkat, kouknem se. Mapa, tady, a tak ono se to asi tam nechá projet, tak to tam tudy vezmu. Když se to tam dá teda se nechat jakože projet, tak to tam tudy vzít můžu, no. Počkej, kde to je, ono se to dá vzít tudy, myslím. Dostanu se tam tak jako tak, takže to je jako docela dobrý. Tak auty to bude trochu, ne, já si nechci zničit auto. Tak, snížit. Tak otočíme si tam, najdeme si tam. No, to stačí, on jsem asi zajel takhle. Ježišmarja, to zase nedám, já už to úplně vidím. No, já to stejně nedám, tak nevím, co řešit, třeba. Tak, ano, jdem na to. Už vidím, jak prohraju. Jak mi to zase natře něco jako 1000 a já budu mít zase 600. To chci vidět, to bude hrozný, tyjo. Ty vole. To bude hrůza, ale to nechci vidět. OK, tak já to vyzkouším. Pojď. Dobrý, zatím 10, no to je hodně teda co jako. Hovno, teď se mi to nepojde. Pojď. No a už to začíná, už mám zase 20 a on má 70. To je neskutečný. Zkusíme to teďka vyrovnat tím a tím. Ne, pořád má vede. To už asi vyhraje, no, protože já jsem taková lama v hydraulice. Možná i v jiných myslích, což je na nic. Hop. Ty vole, no vidíš, už máš zase tak hodně, ale to zase stejně projedu, protože jsem teď nevěděl. Co mám dělat dál, teďka takové, no, doprava. No, už to zase začíná mít víc, to je jasný, že to prostě prohraju. Tohle to neumím, máš smůlu. Nebudu zkoušet. Máš smůlu, prostě to neumím, no. No, vím, jak se to dělá, ale prostě mi to dlouho trvalo. No, pojď. No, už to začíná úplně. To už má 7, jak už má 700, tak je to prostě na nic. U mě je to na nic, protože to zase prohraju. Já to nechci prohrát. No, už má 1000, no, co jsem říkal. Už bude mít nějakých 1000 a já budu mít zase 600, úplně jsem to říkal. To je hrozný. No, co jsem říkal, budu mít 500 a on bude mít 1100, něco. 50 nebo kolik tam bylo. No já vím, už tam dojde, já vím, že jsem to prohrál. Tak lidi někam. Vidíte, říkal jsem vám, že mi se prostě neumím hrát. I když jsem se snažil, poněvadž jsem se snažil, jak jsem mohl. Prostě mi to nešlo.